V naší zemi dnes mají velcí podnikatelé a korporace přímé zastoupení ve vládě, která je chrání. Zatímco drobní a střední podnikatelé se pomalu stávají třídním nepřítelem. Velcí a mocní si dokáží zařídit téměř všechno, zatímco všem ostatním stát komplikuje život zbytečnou a složitou byrokracií. ODS říká, zjednodušme to. Lidé dnes potřebují, aby proti zájmům velkých a mocných někdo stál na jejich straně, poslouchal jejich hlas, hlídal jejich svobody a prosazoval poctivou politiku zdravého rozumu. ODS. Poučení z minulosti, připravení na budoucnost.